koně v boxech. V tomto okamžiku byl druhý dostih dnešního programu Cena Galerie umění Karlovy Vary, druhého dělení pětkového handicapu na 2 kilometry od startu. Vám postartují na špici Anhor s Nikolou Petrlíkem, sledovaný Marjanech v prvním oblouku, tedy Anhor před Marjanech. Na třetí pozici začíná dostih Costa Smeralda, ta se teď posouvá na druhou pozici. Zvnějšku spěchá dopředu také Charming Emma, dále pak následují při výběhu na protilehlou rovinku v kompaktním uskupení zvnějšku favorizovaný Brilliant Color, spod ním Caravel Ardente, dále Meja s Wopartem, za nimi na metě 1600 metrů je Cornell a v zadní části pole s nepatrnými odstupy Dangerous a pole uzavírající Fatra Lutz. V čele dostihu 1400 metrů před cílem v Charming Mia ze stáje střední škola dostihového sportu s amatérkou Anou Lebduškovou v sedle. Na druhou pozici už se posunul Tempař Wopart, reprezentant stáje FK Relay J.K. Levín v sedle s Lukášem Charvátem. A právě teď Wopart přebírá vedoucí pozici od Charming Mia, kilometr do cíle. Na třetí pozici je tam potom Brilliant Colors, čtvrtý Anhor. Na páté příčce cválá Costa Smeralda, vedle ní je tam Meja a také Marjanech. Dále pak následují Caravel Ardente. V zadní části pole za Caravel Ardente jsou ještě Cornell, Dangerous a Fatra Lutz. Aktéři v oblouku před cílovou rovinou a ve vedení je to Wopart před teď už Brilliant Colors, favoritem dostihu. Charming Mia klesla na třetí pozici, za ní je čtvrtá, respektive ještě se propadla dále, třetí je Anhor, čtvrtá je Meja, koně točí do finiše, posledních 600 metrů, ceny galerie umění Karlovy Vary, druhé položky dnešního programu, ve vedení Wopart na druhé pozici ho stíhá favorizovaný Brilliant Colors, na třetí příčce průběžného pořadí je u bariéry Meja, znějšku ale Anhor, dále pak také Costa Smeralda, úplně zvenčí Caravel Ardente, posledních 300 metrů do cíle stále Wopart ve vedení, ale Brilliant Colors se mu přibližuje. Je cvalový skok za cvalovým skokem. Teď je to dvojice koní v duelu vítězství. Brilliant Colors blíže k hledišti, Wopart dále od tribuny a Brilliant Colors převzal vedení a zvítězí David Liška dnes po druhé. Brilliant Colors první, Wopart druhý, třetí Marjanech, čtvrtá Costa Smeralda a pátý Anhor. To by měl být doběh dnešního druhého dostihu ceny Galerie umění Karlovy Vary. Opět tedy vítězem žokej David Liška, zatím neoficiálně první v cíli, číslo 8, Brilliant Colors.